den, jsme makléři Petr Andrejši a Irena Žáčková. Vítáme vás v Mníšku pod Brdy, nedaleko Prahy a blízko lesa. Pojďte s námi na prohlídku domu, kde můžete žít v přírodě a v souladu s ní. Co tvůj názor na dům? Za mě skvělý individuální návrh domu, kde je vidět, že majitel je architekt a stavitel. A pak možnost dvougeneračního bydlení nebo mít samostatnou kancelář v patře. A tvé pocity? Nádherná vzrostlá zahrada, která zajišťuje soukromí a intimitu. A příroda kolem, proto je tu také lesní školka. Pokud vás video prohlídka zaujala, rádi vás zde přivítáme osobně. Do té doby se mějte hezky.